jdeme do Frékámošky, kde roztaje i lát, kde budeme létat a budeme zpívat, pak budeme šílet, pojďte holky teď. Animax uvádí Horsled. Co tě tak vystrašilo? Dnes v Horslandu nebezpečí číhá hluboko v lese. Zpátky, kamarádi! Zachrání Scarlett a Sarah své přátele? Nemůžeš soudit holku podle toho, jak vypadá. Vítejte v Horslandu. Je to pěkné místo, kterému říkáme domov. Ano, šepe. Je tady opravdu krásně. No, tady v Horslandu psi, prasátka, kočky a koně umí mluvit. A věřte mi, lidé kolem nás nám nerozumí. Jediné, co slyší, když jsou kolem nás, je mňau. Ha, ha, ha. Jo. Ty ne. Tebe by si nikdo nikdy ani náhodou nespletl s koněm. Ty vypadáš přesně tak, čím jsi. Nemůžeš pořád posuzovat někoho podle toho, jak vypadá, Angoro. Vezmi si například Sáru. Pamatuješ se, jak poprvé přišla do Horslandu? Ano, je mi to líto. Cokoliv si teď myslíš, po naučení je, abys hned nesoudila druhé. Bratránku, kam nás vedeš? Věřte mi. To je nádhera. Ano, je tady krásně. Říkal jsem to. Je vidět Horsland a celá farma. Je to opravdu nádhera, že? Jak jsi vůbec takové místo našel, Ville? Já a Jimber jsme na to narazili před dlouhou dobou. Občas sem jezdíme. Co se děje, Scarlett? Co tě vystrašilo? Nic nevidím. Možná je to jen tím větrem, že ano? Něco větříš, Scarlett. Díky, šepe. Jsem ráda, že mi někdo rozumí. Myslím, že je vše v pořádku. Chápu. Nemluvíme stejným jazykem, Scarlett, ale vím, že mi chceš říct, že tu není něco v pořádku. Proč to Sáře se Scarlett trvá tak dlouho? Někdy si myslím, že Sára mluví po koňsku. Je nadaná, to víš. Něco Scarlett rozčiluje, ale nevím, co to je. Zase se snaží tě něco utajit. No tak, nic si z toho nedělej, Sáro. Mně taky nikdo nic neříká. Neměli byste se smát. Sára koním rozumí. To je pravda. Přesně tak. Pamatujete si ten první den v Horslandu? To bylo. Ale no tak, vždyť se nic nestalo. Když jsme se poprvé viděli, Sáro, nezačalo to moc dobře. A pokračovalo ještě hůř. To ale byla tedy věc. Každý věděl, že přicházíš. Pardon? Ne, já nejsem Alma. Nikdo se neobtěžoval nám to připravit. Co se to tu děje? Nezametali jsme náhodou a neuklízeli? Dobrá zpráva je, že jízdárna je prázdná. Tak pojďme dělat něco praktického. Stop, ne tak rychle. Nejdřív mi pomůžete uklízet. Baileyho rodiče chtějí, aby to tu dnes bylo pěkné. Proč? Čím je dnešek tak zvláštní? Přijede nová holka. Tak do práce. Jasně, proto jsme přišli do Horslandu. Uklízet špínu. Hej, Bailey, proč tu máš tu kameru? No, to je tátův nápad.
Budeme natáčet video z hodin pro tu novou dívku. A kdo je prosím tě ta nová dívka, dcera prezidenta? Skoro přesně. Slyšela jsi o Sáře Whitney? Její táta vlastní banku. Je jedním z nejbohatších lidí v celém státě. Co ty na to, Bailey? Je bohatá? Jedna z Whitneyů? Jo, Zoe. A protože mý rodiče vlastní tohle místo? Ano. Chtějí, abychom se chovali přátelsky, protože to může prospět Horselandu. Tak se vy dvě koukejte chovat slušně. To budeme. Víš, my známe cenu peněz. Pomozte s úklidem, ať jste užitečné. Výborně. Jediné, co potřebujeme, je další taková dívka jako oni. Angoro, to je jeden z tvých povedených vtípků? Velice zábavné, běžím s tou novinkou přímo za vámi. Nejbohatší dívka v celém známém světě, přesně tak to říkal Bailey. To víš, Pepper, její nový kůň bude opravdový plnokrevník. A samozřejmě s rodokmenem. Tedy přinejmenším, konečně někdo na naší úrovni, čili... Můžeš mít nejlepší rodokmen na světě a stejně kvůli tomu nebudeš dobrým skokanem. Hej, přátelé, vy tam! Pojďte ty koně vyhřebelcovat! Vzpomněl jsi zrovna, když mě začalo bavit hrabání. Nemůžu uvěřit tomu, že tohle všechno děláme jen proto, že její tatínek je bohatý. Můj tatínek je zubař. A ordinaci si uklízí sám. Můj tatínek řídí tohle místo, ale nikdo za mě práci nedělá. Hej, můj tatínek tohle místo vlastní a také nemám žádné výhody. No, mě nevadí dělat naši práci. Ale proč děláme práci za všechny ostatní? Co se stalo s Chloe a Zoe? Neměli by také pomáhat? A ty dvě se vždycky vypaří, když jde o špinavou práci. Aby si neumazali svý vymydlený ručičky. Už léta jsem neviděl, že by tak usilovně pracovali. Vypadá to, jako by měla přijet královna. Jaký si myslíš, že ten nový kůň bude? Jako Chili a Pepper. Zvysoka nakračující snop. Zdá se, že ten nový to nebude mít snadné. To si pořídím lístky do první řady. Sem, to je ono. A je to. Až skončí výcvik, musíme tu novou dívku nechat, aby si všechny tyhle věci vzala dolů sama. Naprosto souhlasím. Vypadá to, že ta nová je tady. Koukejte na to. Wow, to je limuzína jako stodola. Je dokonce bohatší, než jsme si mysleli. To je až moc velké auto pro jednu dívku. Možná si sebou vozí celou přípravku. Zoe, podívej se na tu limuzínu, je větší než naše. Je nám tak podobná. Vím, Chloe, je to čím dál tím lepší. Podívejte se na to. To je pořádně velký přívěs pro jednoho koně. Víš, to, že jede v pěkném přívěsu, neznamená, že to musí být špatný kůň. No, řekla bych, že teď to tady bude zábavnější. Konečně, Chili. Kůň hodný našeho přátelství. Už jde ven. Wow. Jak vypadám? Máme štěstí, že jsme v převaze. Teda, je nádherná. Tak jsme tady, Scarlett. Co na to říkáš? Myslím, že se nám tu bude líbit. Ahoj, jmenuji se Chloe, vítej. A já Zoe, vítám tě. Máš hezký jezdecký oblek. Svalenský, že? Výborný klasický střih. Krásné vlasy. A jeden dál, že? A tvé boty. Mám stejné, ale hnědé. Jsou to šestky? Moje jsou šestky. Já jsem Sára. Děkuju za všechno a těším se, že se setkám i s ostatními. Vidím, že se všichni pěkně předvedli. A co bys čekal, Bailey? Ahoj, já jsem Sára. Jsem tu první den. Já jsem Molly. Bailey. Alma. Dobrá. Já jsem Will. Nevšímej si jich. No tak, Sáro, my se o tebe postaráme. Ukážeme ti, kde co je. Viděl jsi to?
Ahoj, já jsem Sára. Můj přívěs je tak evropský. A oblékám se podle poslední módy. Jídlo, to je dobré. Voní to dobře. Smažený sýr je nejlepší. Ale asi ne tak dobrý, jak jsi zvyklá. Sáro, tady jsi. Tady nestůj, pojď s námi. Vidíte? Předběhli nás. Takže tobě se v Horslandu líbí? Jo, jistě. To si piš. Proč by se nám tu nelíbilo? Ale tak jsem to nemyslela. Myslela jsem, že... Hej, Scarlett, nevšímej si těch starých otravů. Já jsem Pepper. A já Chili. Můžeš se bavit s námi. Bav se s mým ocasem. Pepper, Chili, to je krása. Ale proč jsou naši přátelé tak oškliví na toho pěkného koně? To je tak, Týny. Už si oni udělali první obrázek. Víš, někdy mohou být lidé a koně stejně tvrdohlaví, jako například mezci. Stále tomu nerozumím. Ahoj. Přátelé, nevíte, kam si mohu dát věci? Ej, kamkoliv, kde je volno. Dík. Ale to není volné. Aha, dobře. A co tohle? Loni v létě to používala jedna dívka. A víš, může se vrátit. Jasně, chápu. Já myslím, že tam musí být nějaké... Tam dole, na konci. Jo, rozumím. Ach, Šepe, co pak s tím nemůžeme něco udělat? Lidé někdy dokážou být protivnější než hádi. Dokonce protivnější než kočky. Drž se nás, Scarlett, a dobře mezi nás zapadneš. Přesně tak. Tam s těmi se raději nebav, jestli mi rozumíš. Co tím myslíš? Není to jasné. My jsme lepší než oni. Máme lepší rodokmen, lepší původ. My jsme ti nejlepší z nejlepších. Koně jako my musí držet při sobě. Ne, to si nemyslím. Vybírám si své přátele pro to, jací jsou, ne pro jejich původ. No, jak myslíš? Chceš pomoct, Molly? To je dobrý, to je má práce. Tak pomůžu tobě, Almo. Máš další hrábě? Já to zvládnu. Bailey! Hotovo! Podívej, možná jsme špatně začali. Můžeme to zkusit znovu? Sáro, my jsme tu všichni stejní. Nikdo není lepší než někdo jiný. Nerozumím tomu. Nikdy jsem neřekla. Dobře, už to chápu. Prostě sem asi nepatřím. Co se stalo, Sáře? Co jste jí udělali? Kam jde? Říkala, že prý odchází. Možná se rozhodla, že Horsland není místo pro ní. To je vtip? Do Horslandu přijde jedna slušná dívka a vy ji vyženete? To je špatný. Horsland potřebuje nové studenty. Prostě jste si o ní udělali názor, aniž byste jí dali šanci. To je jako... Asi bych to udělala i já. Bezva, to se ti povedlo. Myslíš, že bychom měli... Že bychom ji měli zkusit vzít do party? Možná. Pokoušela se pomoci. Tak jí dáme šanci a uvidíme. Souhlas? Ano. Ty už jsi skákala, takže základy necháme být. Dnes budeme pracovat na formě. Když se chystáš ke skoku, následuj koně. Hýbej se stejně jako kůň. Drž záda jako on a paty měj dolů. A pak se v sedle sklouzneš dozadu. Dívej se na mě. Kdo jde první? Žádný Almo? Problém. Pojďme dostat Scarlett do potíží. Dívej se.
Chili, co to děláš? Oh, oh, klid, Jimber. Almo! Jsi v pořádku, Almo? Jsem v pohodě. Co Button? Je zraněna? Postarám se o Button. Veterináře, Ville! Bailey a Molly, pomozte Almě! Jasný. Klid, holka. Klid. Není to tak zlé. Lež, Button, ještě nevstávej. Je to jen malá odřenina. Button, moje milá, je to v pohodě. Sára ji utěšuje. My se teď musíme postarat o tebe, Almo. Chudák Button, šepe, musíme něco udělat. Ne, nemusíme, Týny. Ta nová dívka je hotový poklad. Button nic víc nepotřebuje. Možná, ale její kůň je pěkná potvora. Dokonce ani já bych neudělala nic takového. O čem to mluvíš, Angoro? Copak si to neviděl? Scarlett kousla Button. To bude v pořádku, Button. Jsem tady. Určitě se uzdravíš. Oh, podívej se na to, to je strašné. Co si ta holka o sobě myslí? Úplně zničí ten nádherný oblek. Chudák Button. To bude za chvíli v pořádku. Sára jí pomůže. Kdyby si nechala být, žádnou pomoc by nepotřebovala. Co tím myslíš? Já jsem nic neudělala. Má pravdu, Astéku. Scarlett s tím nemá nic společného. Byl to Chili. Viděla jsem to. Nechápu, proč všichni dělají kvůli tomu, že Button upadla tolik povyku. Bude v pořádku. Máš pravdu. Kdybychom se zranili my, bylo by to rozhodně horší. Tak a je to, Almo. Je to lepší? Nejsem to jen já, o koho se bojím. Co moje malá kobylka? Button! Můžu tě vystřídat, Sáro. To je v pořádku, Ville. Nevadí mi to. Máš špinavý celý dres. Dres se dá nahradit, Ville. Kůň ne? No to jsou řeči. Samozřejmě, že kůň se dá nahradit. Nelíbí se mi, co říkáš. Viděli jsme tu celou věc. Byl to její kůň, kdo to udělal. Ten vysoký arabský. Opravdu? Promítání bude v 11, holky. Ale na tenhle kousek se můžeme podívat hned. Výborně. Uvidíme film. Má někdo popcorn? Chili, jak jsi mohl? To je tak trapné. Díky, doktore Martine. Sáro, doktor řekl, že jsi byla dobrá. Neudělala jsem nic zvláštního. To není pravda. Utěšila si Button lépe, než bych to dovedla já. A já na ní jezdím už 5 let. Jo, byla jsi dobrá, Sáro. Jo, vypadá to, že to s koňmi skutečně umíš. Nestyď se, máš kouzelné ruce. Díky, že jsi zachránila mou Button. Děkuju. My taky. No to je hrůza. No tak pojď, vypadneme odtud dříve, než to bude ještě větší dusno. Možná někdo dluží Sáře omluvu. Ano, mysleli jsme, že budeš rozmazlená a pyšná, podobná jako jsou Chloe a Zoe. Ale to jsme se velice mýlili. Vítej v Horslandu, Sáro. Zůstaneš, mám pravdu? Jistě. Možná jsem bohatá, ale za peníze si nemůžu koupit přátele. A přátele jsem vždycky hledala. Sáro, jsme rádi, že jsi tenkrát neodešla. Já také. Co je to? Něco tam venku je, něco nebezpečného. Také to cítím. Co je to tam, Sáro? Nevím jistě. Měli bychom raději zmizet, Ville, hned. Horský lev. Zpátky, kamarádi! Buď opatrná, Sáro! Ten horský lev se může vrátit zpátky! Neuvěřitelné! To bylo úžasné! Děkuji za obstarání koní, Sáro. To je naše holka. Sáro, ty jsi zase celá špinavá. No jo, to se vypere.
Jo, Sáro, ty vůbec nejsi taková, jak jsme si mysleli. A my z toho máme radost. Asi nemůžeme soudit dívku podle limuzíny. Sára si jistě zasloužila, aby její příjezd byl tím nejlepším, jaký Horsland zažil. Jo, to je pravda. Jsem tak rád, že to skončilo dobře. Byla to sranda. A teď si zase užíváme normálního života. Kdy je večeře? A to mi ale vyhládlo a pak přijde možná další film. A nějaký popcorn? V českém znění. Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila CABO SRO 2007.